Tak ahoj Svoby, začínáme točit. A jak vidíš, tak trošku poprchává a Dominik už jde. Tak Svoby, venku prší a je to v pohodě. A já musím chvilku počkat, až trošku přestane, protože to je trošku jako fakt. A chvilku počkám a půjdu tam. No a proběhlo to úspěšně. Bylo to všechno v pořádku. Půjdem do fontánky se okoupat. Jak se cítíš, Niku? Jo, dobrý. Máme tady nádhernou fontánku, jak jsme ti slibovali. Ne, šipku, jo? Šipku. Jdu tam pěšky. A to vezmu z větší dálky. Takový blázen. Počkej, hoď. Jenom jen tak pro zajímavost zrovna přestalo pršet. Zatím nikdo nejde, ale určitě z tuli projde aspoň žirafa. Že jsme už... A já si jsme už zoologický. Takže, hej, běž tomu vodotrysku tam, dobře. Dobrý, pojď. Jako k tobě do vody. Jo, pojď ono. Běž tam. Padla lžička do kafíčka, udělala žbluň. Dobrý, ne? Tak, Svoby, úkol splněn. Doufám, že se ti to aspoň trošku líbilo, jak jsem se tam trošku cachtal. Každopádně voda byla docela studená a pršelo. A to je jedno. Každopádně úkol pro tebe. Chci, aby si šel někde, kde jsou lidi, nějaký veřejný prostranství, kamkoliv, a přišel těm lidem a něco jim řekl jich. Těch věd, které mi bude říkat, je 15. Tyto věty musíš aplikovat na úplně neznámý lidi, který neznáš, a musí být 5 z nich dospělých, takových těch nad 30, jo, takže těm, co je nad, vypadají, kterým je nad 30, tak ty, nějakých 5 holek a nějakých 5 kluků. Vyjde ti to přesně, věty 15 ještě jenom. Každopádně teď ti přečtu 4 věty, které ti tak nastínějí, o co tak půjde. První věta. Ne, fakt se nic neděje. Druhá věta. Jsi ten nejlepší, jakýho jsem kdy měl. Jistě, že jsem měl orgasmus. Chtěl bych, abychom zůstali přátelé. Tak, to by byla taková menší ochutnávka těch věd. Každopádně chci, abys do těch věd dal takovou trošku i emoci, aby to, když by šlo třeba chtěl, abychom zůstali i přátelé, tak aby to nebylo, chtěl bych, abychom zůstali přátelé, prostě nějak prostě trošku to tam jako, chtěl bych, abychom zůstali přátelé, prostě dát do toho trošku ten feeling. Popřeju ti hodně štěstí, no a u dalšího videa do 2 týdnů, ahoj. No dobrý. Já. Kurva. Natáčí se spolu. Musíš to udělat znovu. Ty vole, kde žiješ? Já v Liberci a ty. Já v Praze.